Ahoj, tady Šelfík z dalšího tutoriálu z hry Keep Talking Nobody Explodes. A dnes se podíváme na modul jménem QR Code. Já jsem si tady otevřel stránku webqr.com, která umí skenovat QR kódy, které máme v počítači, případně přímo na kameře. Já to budu dělat z počítače. Modul vypadá takhle, když je aktivovaný, je na něm QR kód a potom zde 10 číslic. Máme 60 sekund na to, abychom zadali 5 až 8 ciferné číslo, které nám to dá. Takže my uděláme to, že pomocí Windows, levý Shift a S si jednoduše uděláme výstřižek, který si uložíme například v malování, což je to, co vy teď pravděpodobně nevidíte na pozadí. Já jsem se to teď uložil a teď pomocí tady QR code skeneru pěkně vyberu, mám ho zde a dá mi to tady tohle číslo. To tam teď zadáme. Takže 1, 2, 0, 9, 5, 4, 3, 8. Číslo bylo správné, modul je deaktivovaný. Když je deaktivovaný, můžete mačkat, co chcete, strike nedostanete. Modul se zase časem aktivuje. A tak to jde pořád. Tak, teď samozřejmě, jako přichází do hry jisté diskuze možná? Jo, jisté otázky. Jakým způsobem má expert vyřešil tento modul, když nemá v ruce bombu a nemůže QR kód oskenovat? Nemůže. Nejde jako nějak úplně popsat, co na tom QR kódu jako je, tak aby to jako fungovalo. To znamená, to musí dělat diffuser, ale diffuser zároveň by neměl jako mít přístup k žádným tady těmto věcem, že jo? Takže jako jsou třeba jako je internet a takové věci, neměl by mít v ruce nic jiného než tu bombu. To znamená, je to takový jako modul, kde se to trochu bije. No samozřejmě, když dojde čas, tak samozřejmě dostane strike. Já udělám to, že uložím tento QR kód, vyberu ho zde, dostanu nové číslo a číslo tam zadám 1, 2, 0, 9, 5, 4, 3, 8. Tak, teď to bylo samozřejmě špatně. Důvod k tomu, proč to je špatně, je, protože jsem asi dal ne při ukládání tady do souboru, nebo něco takového se určitě stalo. Udělal jsem něco špatně. Jo, dal jsem ne místo ano. Tak a teď, když bych vybral ten soubor, je to pořád to stejné číslo. Dobrý, nevím, co je špatně upřímně. Každopádně, to jsem stejně chtěl ukázat, tak se to ukázalo. Když zadáte to číslo špatně, klidně by se zmačky 8.0, tak až při zadání posledního čísla, pokud to číslo bylo enciferné, tak teprve dostanete strike. Tak zkusme to teď, jestli to teda znovu bude špatně, nebo co vlastně teda s tím jako je. Takže vyberu, oříznu, uložím QR kód, uložit, ano, je uložený, vybrat soubor, QR kód, otevřít. Tak k sakru. Co je špatně? Jak je možné, že tam znovu to stejné číslo? Dobře, tak asi to musíme udělat tak, že tam nebylo předtím nic vybrané. Ukaž? Jo. Dobře, takže tady musíte vždycky refreshnout tu stránku. Ježišmarja, ona se nepřepíše sama. Dobře, tak teď, když už to uděláme, tak máme 1, 7, 9, 3, 9, 7, 8, 2. No, kdyby zmačkej ne, tak mě to dá strike, že jo? Když zmačknu dvojku, tak se deaktivuje. Potom ke konci, kdyby vypršel čas, tak dostaneme strike. Takže 6, 13 to je yes, 9 plus to je no, tohle mi dá yes, 14, 18 jako yes, 10 yes. A samozřejmě, když vyřeším poslední modul, tak to bude hotovo. Já chci počkat, až se ještě aktivuje jednou. Domluvím teda u toho, samozřejmě takové to nejde mít na bombě, tak je to docela blbost, protože prostě diffuser se neobejde bez toho, aniž by tu bombu pořád někam dával bokem a měl otevřený internet, já nevím co, alt taboval a takové věci, což úplně není validní, že jo, u normálních kompetitivů, nebo možná u tady tohoto nejde, jo, ale je to takové hodně divné, jo, to celé. Tak ještě jednou ukážu proceduru, takže zmačkal jsem levý Windows, Shift S, vybral jsem si výstřižek, otevřel jsem si malování, oříznul jsem to a uložil například jako QRPNG na plochu. Teď tady refreshneme tu stránku, vyberu tady tohle, tam vybrat soubor, QR kód a zde je to číslo. Tak, teď ukážu asi
Počkám těch posledních 5 sekund, jestli to teda tutá nebo netutá, když jako se dostaneme dostatečně blízko, a potom dám tady yes, abychom solvili poslední modul a ukážeme si, jestli můžeme dostat strike, když je solvnutá celá bomba, pokud to nikdy bylo předtím aktivováno. A to je asi tak všechno, co potřebujeme tady vědět, a myslím, že víc tady jako toho moc potřeba není. Takže počkáme na posledních 5 sekund. Tutá. Když dám yes, solvne se, když zmačknu dostatečné množství čísel, tak pořád mi to strike nedá, takže se to tím opravdu vyřeší a je to hotovo. Kdybychom nechali čas vypršet, dostanu strike samozřejmě, když bych tam zadal to číslo správně, je to dobrý. Když bych zadal číslo třeba 99999999, tak dobrý, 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 a tady bych dostal strike. Až u to je poslední devítky bych dostal strike, a to jenom jeden strike. To znamená, to, že se jednou překliknete, tak je prostě hotovo a už potom nemůžete s tím nic dělat a strike dostanete jenom jeden. A nedostanete ho hned. Tak, zároveň tím, že to uděláte špatně, tak jste viděli, že se modul deaktivuje, takže to je asi tak všechno k tomu. Toto nejde určitě nedoporučuji mít na bombě, protože porušuje docela ktejnovské jako principy, že jo? Protože expert to nemůžou vyřešit a diffuser by to musel řešit tím pádem sám, tím, že bude využívat techniky, které normálně nemůže mít k dispozici. Takže samozřejmě mohl by mít zase v ruce mobil, že jo, a tím to skenovat, ale to je pořád jako ten stejný princip. Jo? Je to možná ještě jednodušší, než to dělat na počítači, ale to furt ten stejný princip nemá jenom bombu, ale má i něco jiného. Pokud nemáte v hlavě čtečku z QR kódu, tak to asi je takové. Dobrý, to je všechno, tohle byl Želvík. Pokud máte jakékoliv otázky tady k tomu tutoriálu, tak určitě pište do komentářů a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.